třetím místě v turnaji se umístila Kamila Žvaková. Druhé místo kategorie ženy. Kristýna Rabcová, první místo kategorie ženy Michala Grabinská, třetí místo kategorie žáků Jiří Škrdla, ale skvělý řídící, že? Druhé místo kategorie žáků Damian Dvořák a Mížo. A první místo kategorie žáků Petr Hanáš Červená Cedra. Na třetí místě se umístil Kováč David Špatecká. Na druhé místě kategorie muží se umístil Richard Cipta Future. A vítězem kategorie muže se konečně povolil si vystal Karel Laštovica. A vítězem posledního turnaje Šprtecur 2013-2014 se stává Karel Laštovica. Kategorie mužů, kde se na třetím místě umístil hráč DHC Dobrá Darita. Na druhém místě celkového pořadí mužů se umístil Radim Tvrdka ze Vsetín Joker.